Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Čte Alena Vytázková. Kapitola 22. Vánoce, Vánoce přicházejí. Nora Kamila byla v obklíčení. Na jedné straně energetická mafie, na straně druhé politické se skupení, které této mafii sloužilo. Vždy, když si již všichni mysleli, že musí ukončit své angažma, udělala piruetu a dostala do obrovských problémů proti hráče. Nejinak to bylo s finanční podporou, na kterou čekali nejen poctiví podnikatele, ale také tato svoloč. V době, když drama vrcholilo, odjela na Vánoční dovolenou, zakázala, aby jí podřízení telefonovali a brala telefony jen svému tiskovému mluvčímu, jak říkala tiskovi, který měl její absolutní důvěru. Celou řadu důvěrných informací řešili pouze spolu. Prostě Nora Kamila na měsíc zmizela. Vánoční dovolenou trávila v ráji u Elis a Igora. Jezdila tam pravidelně, měla to místo ráda. Minule, když strávila několik dnů v tomto příjemném prostředí, neměla sebou to zlobidlo Atika. Mazdila se s Einsteinem a téměř pokaždé se spletla, když na něj volala Atiku. Bylo to tak nakažlivé, že i Igor několikrát volal na Einsteina Atiku či jiný z jejich přátel, kteří se toho posledního velkého setkání zúčastnili. To ještě Nura nevěděla, že má vůbec nějakou sestru. A kamila žila. Nora byla o poznání unavenější než tehdy, kdy levou zadní připravila během pár dnů báječné setkání všech přátel. O poznání unavenější, o poznání starší, ale stále náramně vesela, jako by vše, co prožívá, byl jeden velký špás. Pro ní asi ano, pro okolí ne. Igor se peněl, Noru měl rád ale když viděl, že vleče toho svého atika sebou, přešla ho chuť na Vánoce. Představa, že ti dva debilové, jak v duchu říkal Atikovi a Einsteinovi, budou celou dobu vyvádět a to ještě s tou pumou, kterou adoptoval ani nevěděl jak, tak tato představa mu vehnala pod do tváře. Což se v tom vedru dalo zamaskovat, ale rozladěnost musel pracně skrýt. Stále viděl poslední večírek u nich, kdy uklízel zahradu ještě týden, a to se předváděl jen Einstein, když přišel představit tu potvoru Pumu Jaguára. Sám totiž již pár let pochyboval, že to zvíře je kočka. Elis pištěla jako puberťák a začala se válet s Atikem ještě dřív, než pozdravila Noru. Ty tajnu, stkářko, proč si mi neřekla, že přijedeš s Atikem? Smála se Elis, a znovu toho malého grázla pusinkovala. Tak to viděl Igor. Jen se vy dvě nepodělejte, když stál opodál a nikdo si ho nevšímal. Atik byl unaven po letu, přestože v první třídě to nebylo zas tak špatné. Einstein projevil zájem jen strojený, otřel se noře o nohu a ta se stihla s ním uvítat také dřív než s Elis a Igorem. Oba psi se na sebe podívali dost nechuceně, znali se. Párkrát se také setkali a trávili i nějaké společné dovolené. Oba byli dominantní, stejně jako jejich paničky. Oběma více vyhovovalo, když byli sami. A ten druhý vetřelec jim neubíral jejich výsostné postavení. Teprve nyní se obě kamarádky uvítali, když Nora zahlédla znuděného Igora, Vrhla se k němu s nestrojenou radosti a to již opětoval i Igor, jen ten atik, ten tu byl dle jeho názoru navíc. Všichni nasedli do pohodlného klimatizovaného džípu, Igor naložil skromná zavazadla a auto se rozjelo známou krajinou, která vás hřeje jako matčino pohlazení. Elis, vůbec se ti nedivím, že jsi tady šťastná, je to tu opravdu nádherné. No, a co ti brání tu část roku trávit? Nebo celý rok? Zapojil se do hovoru Igor, který se postupně spamatovával z toho, že ti dva tu budou celé svátky. Ta posraná Praha. A Nora se kousla do jazyku a omluvila se, že nebude mluvit zprostě, že je plná emocí. Všichni se zasmáli, protože věděli, že Nora zprostě mluvit bude. Einstein pobíhá s jejím milovaným atikem. A ta příšera, podobná po si s ním hrála, jako by všichni vyrůstali spolu. Adam byl v nemocnici. Byly to divné Vánoce, ale Nora si je užívala jako nikdy. Zrovna dopékali krasnou, butterfish, popíjeli víno tak akorát chlazené, když zvonil telefon. Nora zvedla nosík, jako by mohla podle čichu poznat, kdo to volá. Vůbec se jí nechtělo vstávat z pohodlného gauče, na terase, když se vyzváněcí tón zvyšoval. Loudavě se zvedla a vyslechla podrobnou informaci o tom, co se děje doma. Jak se celá republika baví tím, že odjela a bůh ví kam, jak to probírala dokonce vláda, jaký je ve své podstatě hajzlik, že to nechala na nebohem náměstkovi, který ten musí vše řešit. Jak vláda téměř celé zasedání řešila, kde je na dovolené a co tam dělá. Zda hraje golf nebo lyžuje. A jak náměstek rád podrobně informuje velkou kapsu. Poslední věta ji rozuřila do bíla. Věděla, že má v týmu zbabělce a možná i zráce. Asi na pět minut i hovor pokazil náladu, ale déle to nebylo. Pak se již válela s Atikem a těšila se, jak si za chvíli dají rybu, která se již dopékala a nádherně voněla. Pravdou zůstává, že Igor uměl připravit ryby tak dobře jako málo kdo. Pak se již debata ubírala více k situaci v Praze to nic nedělání jí bavilo určitě více než nějaký úřad plný intrik a podrazů. Když Elis předložila noře ještě pár složek, ve kterých se mohla rychle orientovat, jak probíhala příprava nových poplatků, které Nora chytře v závěru roku zastavila, doslova jí to vyrazilo dech. Elis, ty mi chceš tím říct, že to byla pro mě další past, aby si těmito vysokými cenami naštvala celou veřejnost, která mě podporuje? To je ale podlost nad podlost. Elis jen doplňovala to, co zachytili při přípravě těchto nesmyslných poplatků. Byl to jeden z dalších útoků na Noru, kdy měla nastavit vyšší tak, že by se velká část obyvatelstva dostala do vážných ekonomických problémů. Nora již nevnímala, co ji Elis vypráví. Jako film se jí odvíjel děj posledních několika měsíců hromady materiálu, které musela prostudovat, aby si udělala vlastní názor na dlouhodobě připravovaný projekt, dokonce požadovaný vládou. Jako mnohdy byla i tentokrát úplně sama, zcela osamocena v názoru, že takovéto ceny není možné nastavit, jak to ochromí životní úroveň lidí školních či nemocničních jídelen. Katastrofický dopad ji budil ze spaní podstatně více než vykonstruované trestní stíhání. Nechtěla připustit, aby se obyčejní lidé museli rozhodovat, zda budou mít na oběd pro své děti ve školní jídelně, zda mohou topit nebo vařit. Bylo to mnoho měsíců, druhé půlce toho roku, který nebyl zrovna rokem nejlepším v jejím životě. Viděla úplně přesně, jak byla tlačena i tzv. odborníky, že musí urychleně podepsat nový systém, jinak způsobí katastrofický dopad na celou republiku. Znovu slyšela svého náměstka, že je to perfektní a vše čeká na její podpis. Proč ji Elis tenkrát neupozornila? Nevydržela to a zeptala se. Elis, když jste to věděli, co to na mě ta chamrať hraje, proč jste mě neupozornili? Co kdybych to podepsala? To by se pak již nedalo nic dělat. Vždyť k tomu byl jen krůček. Elis se jen usmála a dodala. A podepsala si? Ne. Noro, to by podepsal jen debil, nebo součást té podělané mafie. A ty nejsi ani jedno, ani druhé. Věděla jsem úplně jasně, že nepodepíšeš. Rozhodla se správně a myslím, že analýza, kterou jsem ti tenkrát se nám dala, ti také pomohla. Igora diskuze nebavila a dával to dost okázale najevo. Věděl, že ty dvě hned tak od jejich problému neodtrhne, a proto využil lest, kterou používají ve svých intrikách většinou jen ženy. Ale, ale, podívejme se na Atika, ten nám vyrostl a zdá se mi, že také dost přibral. Začíná být takový baculatý, samozřejmě, že nechci říct tlustý. To bylo jako rána z čistého nebe, která zasáhla noru. Její drahý Atik, krasavec nad krasavce a tlustý, zapomněla na Prahu, debatu s Elis a pohledem, který normálně zabije, se podívala na Igora. Tak to jsi nemusel, to je od tebe podle. Můj atik je vysportovaný, samý sval a rozumu má tolik, že by mohl ve vládě rozdávat. Igor viděl, že jeho les zabrala a sám byl zvědav na normální život nory v Praze, než to věčné úřadování, podrazí trestní boj s větrnými mlýny. Sam měl rád život a tyto řeči ho nebavily. Jak sam říkal, co nemohu změnit, tak tím se vůbec nezabývám. Život je příliš krátký. A noře skutečně zazářily oči a na návnadu se pochopitelně chytila. Nejdříve vysvětlovala, že Atik není vůbec tlustý, je samý svál, má rád dobré žrádlo, přestože granule tvoří základ jeho stravy popisovala úspěchy a tika na cvičišti, na malém iPhoneu začala vyhledávat fotky svého krasavce. Igore, já ti musím tolik vyprávět. Atik se velmi rychle v Praze zabydlel a velmi rád má oblečky, na které je odmala zvyklý. Nejdříve se mu je dávala jen kvůli počasí, pláštěnka do deště, kožíšek v zimě. Ale naučil se nosit i oblečky, když jde do společnosti. To má největší radost, protože má společnost rád. To se dokáže rychle oblíkat, nožičky souká do rukávku tak rychle, že mu nestačím. Elizi začala pobízet, ať popíše také jeho negativní vlastnosti. Tak jak třeba krade. Noře se do této části Atikova tajemství nechtělo. Stále ho viděla jako génia. Ale nakonec byla k nezastavení a padal jeden příběh jejího chytráka za druhým. No, byl to tenkrát opravdu trapas. To, že umí krást, jsem zjistila náhodou. Na jednání přišel jeden vlivný majitel energetického impéria. Menší aktovku dal na podlahu vedle křesla. Jednání probíhalo korektně a příjemně, nakonec je to pěkný chlap. Před blížícím se koncem jednání se začal host chovat poněkud nervózně a roztěkaně. Nechápala jsem, co se stalo. Nesměle a velmi zdvořilé mě upozornil, že Atik má propisku, tak aby se s ní neudusil. Jelikož si někdy hrál s průpiskou, nevěnovala jsem poznámce velkou pozornost a jen jsem odvětila, že on si rád hraje s průpiskou, že ho to moc baví. Dost nesmělé host odpověděl. No, jenomže ta uh, průpiska je moje. Ale to by mi tak nevadilo, kdyby nebyla zlatá. Douše kávy, kterou jsem se zrovna napila, až jsem vyprskla a poprindala si své bílé kalhoty. Já, která se obávám přijmout i ktíci, tak můj pes krade zlaté tušky. Skutečně. Atik v nestřeženém okamžiku šátral v pootevřené aktovce a tuška se mu asi nabízela. Ležel pod stolem a rozhodl se, že se tušky hned tak nevzdá malé krásné tlamičce, držel nádhernou tušku. Dalo nám hodně práce mu tušku bez poránění vzít. Byl to trapas, skoro mi to připadalo, že host se mohl domlývat, že ať si tak v aktovkách běžně hrabe a vezme si, co se mu líbí, anebo co je nejdrahší. Další zážitek s Atikem byl, když začal chodit do práce. Personální ředitel se přišel zeptat, zda má změnit interní předpis, který dával pravidla pro práci v úřadě. Mimo jiné, zaměstnanci nesmí do kanceláří vodit zvířata nebo mít zvířata v kancelářích trvale. Ne, proč? Reagovala jsem. Ředitel znovu opakoval, co zaměstnanec si nesmí. Ano, to ptále platí. Opět jsem reagovala stejně. Ředitel se nenápadně podíval na Atika, který seděl u stolu na židli a zvědavě pozoroval ředitele. Jestli skutečně rozumí lidské řeči, tak asi sledoval, kdo tento souboj, zda on, Atik, může nebo nemůže chodit do práce, vyhraje. Ředitel nesměle ukázal na Atika, že v kanceláři zvíře je. Znovu jsem opakovala, že interní směrnice pro zaměstnance platí, a já, že nejsem zaměstnanec dle zákona. Ředitel se zjevně odechlo, že je na úřadě pořádek, že ustal útoky zaměstnanců, kteří se na něj sesypali právě v souvislosti s tím, že si vodím do práce psa. Vážení a milí, ale to nebylo všechno. Pokračovala z vesela Nora. Nějaký zapšklý soudruh nebo soudružka poslal anonym médiím. Objevili se i s kamerou, doslova mi přepadli kancelář. Se slovy, že vodím do práce zvíře a zaměstnanci se bojí a že je to zakázané. Redaktorka ze sebe sypala všechny hříchy, které se měla napáchat s Atikem. Atik opět seděl v křesle, přední nožičky opřené o konferenční stolek a pozorovala rozvíjející se rozhovor. Vlastně to ani nebyl rozhovor, ale monolog reportérky, úsměv kameramana. Hrubě se mě dotklo, že řekla Atikovi zvíře. Igore, chápeš? To jsem musela zasáhnout. Igor se bavil, jak dokázal noru rozohnit. Tak se mi řekla, že Atik není žádné zvíře, je to můj poradce, akorát pracuje zdarma. Pozná, když někdo přichází se zlým úmyslem a já si tak mohu rychleji udělat názor na jednání i na osoby, se kterými jednám. No a jak to dopadlo? Zapojila se do hovoru i Elis. Pro mě a Atika dobře. Za několik dnů se v médiích objevila nejen fotka Atika, ale i část rozhovoru, že je můj poradce a že pozná, když přichází někdo se zlým úmyslem. Atik měl otevřenou cestu na hrad. Zaměstnanci se uklidnili, média začala Atika milovat. Nevím, jestli on miluje více je nebo oni jeho. Kolikrát se mi pak stalo, že novinář, který přišel dělat rozhovor, na chvíli zapomněl, že rozhovor bude dělat se mnou. Atik se mi vecpal na klín a moudře sledoval návštěvu, jako by byl on ten hlavní. Prostě po tomto incidentu se stal takovým miláčkem, že mi jednou ve vypjaté situaci média, která zjevně poslal nějaký škůdce, s úsměvem řekla, když jsem vystupovala z auta. Vy nemáte dnes Atika? Tak to bychom sem ani nejeli. Nora brebentila páté přes deváté, jak chtěla co nejvíce popsat úspěchy a Atika v Praze. Jo a víte, že vyhrál celou republikovou soutěž? To bylo dost i na Elis. Ta povytáhla oboči a jen se zeptala a prosím tě, jakou, že o tom nevím. No, stal se nejvlivnějším psem. Hm? Tak to jsem nepostřehla. Opět reagovala Elis. No, hm, tak byl třetí. Před ním byl ten čokl od Dáši a krále. Musela s barvou ven Nora, ale raději by viděla a na prvním místě. A jako splav pokračovala by v vyprávění o další zážitci s tímto malým, okatým grázlem. A tik na hradě, tak to jsem ho vymodila do červeno-černo-bílých károvaných gatí s kapsičkou a zlatým řetískem. Do toho červené tričko s bílým límcem a motýlkem stejně károvaným jako kalhoty. Červený obojek posety třpitivými kamínky od Svárovského. No prostě krasavec. A pak ten červený koberec vykračoval si, jako by tam patřil. Byl nesmírně pišný a kráčel jako král. Slovo král Nora patřičně zdůraznila. To ji zasáhla Elis, protože to vychvalování Atika ji začalo jít na nervy. Noro, Igora zajímá tvůj osobní život v Praze, nejen práce nebo Atik. Ale Nora chtěla dále pokračovat, jak je Atik jedinečný, nejmoudřejší. Začalo se schylovat k tomu, že se začne se srovnáváním Atika a Einsteina. To již vzrůstala nervozita i u Igora a zasáhl do hovoru. Bál se, že by tento krásný večer mohl skončit sporem mezi Norou a Elis a to ještě kvůli těm jejich blbým psům. Podívejte se na ně, všichni otočili hlavu směrem, kam se se zaujetím díval Igor. A skutečně. Ti dva, Einstein i Atik, seděli jako dvě pecky. Soustředěně hleděli na své páničky a za nimi ležela lízinka, jako by čekala, kdy skončí vychvalování toho nového vetřelce, kterého bude muset asi také vozit na svém rozlehlém hřbetě. Tvářila se, Jakoby přemýšlela, zda bude vozit oba najednou nebo postupně. To, že lstivě číhá na to, aby Atika hodila do bazénu, netušil nikdo. Stalo se to ve vteřině, kdy se všichni zahleděli na tu krásnou trojici. Jako by se s Einsteinem dohodli, najednou vyskočili, Atik se lekl a pak stačilo na první pohled nemotorné, nenápadné hození zadkem, a Lizinka bodičkem zhodila Atika do bazénu. Einstein nasedl Lizince na záda a zmizeli v keřích této příjemné zahrady. Atik asi poprvé plaval a zcela jistě se mu to nelíbilo. Elis vyprskla smíchy. Nora skočila v šatech do bazénu a zahájila zachraňování toho svého génia. Igor se schutí zasmal a dodal, tak ten tvůj atik chodí po hradě a plavat neumí. Nora uměla vždy zachovat chladnou tvář a emoce předváděla, jen když chtěla. A do posudy nikdo takovou neznal, že by chtěla. Tentokrát plakala v bazénu, vytahovala atika, který lkal jako malé dítě a ve vedru se chvěl, jako by bylo mrazivé počasí. Tak končil jeden z prvních večerů vánoční dovolené Nory. V té době zuřila v Praze politická mafie a řešila, jak se nezákonně dostat k těm miliardám, které Nora odmítla podepsat. Byly to divné Vánoce. Kamila stále žila v komatu, tam někde v horách, na klinice, sama, její duše bloudila mezi životem a smrti, tam někde v tom černém tunelu za krásným světlem, odkud se málo kdo mezi živé vrací. George Bernard Shaw. Národ může zbohatnout a dosáhnout blahobytu jedině dobrým hospodařením, což znamená, že uspokojuje své potřeby podle pořadí jejich důležitosti a nedopustí, aby se peníze promrhaly v rozmarech a přepichu, dokud nebyly plně opatřeny věci potřebné. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Četla Alena Vytázková.